Ano tak, to se nevstane. Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight a dneska si ukážeme další páku za pomoci kačky, respektive škrcení a bude to gilotína. Velmi známý škrcení a předávám slovo. Gilotinu si dneska ukážeme ve dvou případech. První bude zavřený guard a druhý bude situace, kdy soupeř vyjde double takedown nebo jakýkoliv takedown a neschová úplně svoji hlavu, tak já tam právě můžu na svou obranu použít tu gilotinu. Máme tady pozici zavřeného gardu, kdy se snažím tlačit svoje kolena, chodit do soupeře a mám je takhle vysoko vlastně na jeho žebrech. Čím ještě kolena budu mít, tím je to pro nějaký hledání těch submisí lepší. Zase tady probíhají tady různý boje, já chci získat nějakou páku, škrcení, nebo toho soupeře sweepnout, což znamená přetočit do strany a on se snaží z té pozice dostat ven. Pokud se soupeř nedá pozor a ta hlava se tady vyskytne na straně, já můžu svojí rukou zaplout pod soupeřův krk a pak mám vlastně dvě možnosti. Ale v tom gardu je to jistější, když se vám podaří spojit vlastně pod jeho krkem svoje obě dvě ruce. U té škrtící ruky je hrozně důležitý, abyste do soupeřového krku tlačili tady tu palcovou hranu. Takže já tady tlačím palcovou hranu do soupeřového krku a teďka snažím se dál svůj loket dostávat co nejblíž ke svým bokům, tlačím pod tu palcovou hranu a do toho tady ještě přizvedávám svůj pánev. Jo, to není tak moc vidět, ale opravdu malinkatý přizvednutí pánve může udělat hrozně veliký rozdíl. Tady je to takový jakoby 50/50, nejde vám to úplně po každý, protože tady ta obrana soupeře je relativně snadná, když vlastně zapíchne tu hlavu do země, začne tlačit proti mému loktu, tak já už tady to prakticky nemám moc sílu. Ale pokud ho tam právě nachytáte s tím krkem do vzduchu a jste pohotoví, tak je to výborná záležitost, která ten zápas krásně ukončí. Gilotina je i super zbraň proti člověku, co chodí takedowny a nechodí úplně správně, že? Standardně by ten člověk měl jenom jako udělat ten level change a jít si s hlavou hezky. Rovně, aby právě tady nemohl být zachycený. Spousta lidí vám tam ale skočí prostě šipku. Že tam jako skočí blbě a potom už právě si naběhnou do něčeho takového. A já se tady můžu snažit pejčit nebo něco. No, zproluje a teďka už může začít pomaličku dávovat. Jo, takže postup. Vlastně, já bychom si rozebrali ty možnosti. Pojďme takedown. Tak, možnost číslo 1, co se mi může povést a která je vlastně asi nejlepší. Když tou rukou se vám podaří zajet hodně hluboko a vlastně spojím svoje ruce tady vedle jeho ramene a nemám vlastně jeho ruku uvnitř. Tak já tady v tom případě můžu přehodit svůj loket přes jeho záda a zaberu jenom takhle nahoru. Další možnost je, že mi bude takedown. Já tady odsproluju, podaří se mi dostat tu ruku hodně hluboko, ale už bych třeba neměla tu možnost, že pokračujeme na zem, dotahovat tady nahoře, tak vlastně já s tím soupeřem. Já se vychýlím trošičku do boku, přehazuju jednu nohu, abych mu tady zajistila ten bok a dotahuju tu gilotinu na zemi. Další možnost je, že mi bude takedown a já tady vlastně chytím i jeho ruku. Jo, pak samozřejmě tady zase možnost přijít do nějakého škrcení, třeba anakondy, ale já už budu chtít pokračovat s těma gilotinama, tak tady pravděpodobně se budete muset vytočit do strany a jít s tím soupeřem na zem, protože tohle z toho pravděpodobně nedotáhnete.
Jo, a já potom naskočím do toho gardu a zase snažím se dotahovat gilotinu z té pozice ze zdola, z toho gardu. Děkujeme Kačce, protože nám tady krásně ukázala gilotinu. Cítím to. Ta gilotina je fakt super reakční škrcení. Jo? Je to, když po vás ten člověk skočí prostě blbě, nepohlídá si tu hlavu, nedělá dobře ty takedowny nebo to tam skáče z nějakého zoufalství, tak se to dá dobře chytit a pořádně zatáhnout. Jo? Ta obrana není úplně jednoduchá udělat tak rychle, než vám prostě opravdu jako začne ta hlava praskat. Takže určitě se to vyplatí natrénovat jako rychlou reakci. My teda děkujeme Kačce, děkujeme i vám, pokud jste to dokoukali jak jsem, tak jste ty praví válečníci. Dejte nám like, share, subscribe a uvidíme se u dalšího videa. Čus! Ahoj!